Amfiteátr na bojišti má nové lavičky. Rekonstrukce hlediště za necelých 10 milionů korun je hotová. Zbývá ještě pár nedodělků a začátkem června se areál opět otevře veřejnosti. Tohle není jediná akce, ještě tady dokončujeme schodiště a přístupovou cestu vlastně k hlavní bráně, takže to je ta akce, na jejich dokončení čekáme. Ale myslím si, že od začátku června nebo toho prvního červnového víkendu už se tady bude možné pohybovat. Nové lavičky, které pojmou přes 1250 diváků, jsou z impregnovaného sibirského modřínu. Ten je vysoce odolný a bezúdržbový. První návštěvníci je vyzkouší 9. června. První akce v amfiteátru bude 9. června letní kino. To bude jenom taková zatěžkávací a ještě chceme dodělat nějaký zázemí kolem stánku, aby to bylo sezení s zahradním nábytkem a trošku jsme zvedli ten standard ty obsluhy, vzhledem k tomu, že to bude nový, takže 9. června. A pak budou kina, budou nějaký koncerty, ty budou teda backstage, ale v amfiteátru bude potom vlastně Obscene Extreme na začátku července. Bude tady umístěna kamera pro nějaké monitorování, i s ohledem na bezpečnost, i s ohledem právě na zabránění nějakého vandalismu. Ale opravdu ten materiál je jako pevný, extrémně odolný, jak vůči povětrnostním vlivům, tak vůči nějakému běžnému užívání. Tím, že se odstranil trávník mezi lavičkama, nemusíme mezi tím kosit, což bude vždycky náročný, takže za nás jo, je to bezúdržbový, to super. O výměnu laviček se provozovatelé bojiště snažili 5 let. A opravy se dočkala také plocha mezi pódiem a lavičkami. Ta je z hutněného asfaltového recyklátu. Už teďka máme zájem o nějaký pronájem areálu na příští rok a i vzhledem k tomu, že to takhle vypadá, takže je dobře, no, nová kapitola na bojišti.